U televizních obrazovek vítám všechny sportovní nadšence. Začíná pořad Praha v pohybu a slibujeme, že i dnešní díl bude plný zábavy, energie a endorfinů. Dobrý den. Protáhnout si tělo a společně se zacvičit s novými přáteli pod dohledem profesionálních trenérů. Takovou možnost nabízí outdoorové tréninky ve Žlutých lázních. Konají se v ranních hodinách, kdy je počasí na cvičení nejpříznivější. Pokud vás nebaví během léta běhat a cvičit o samotě, můžete využít tréninky pro veřejnost. Zdravě si protáhnout svaly a zpevnit všechny partie je možné například ve Žlutých lázních, kde na vás dohlíží profesionální trenéři. Hodiny jsou vhodné pro každého bez rozdílu výkonnosti či věku. Pro začátečníky, tak pro pokročilé, mohl přijít každý. Já sem občas beru psa, někdo se může přivést svoje dítě. Tréninky se konají každý čtvrtek od 6:30 ráno, což může některým nočním sovám dělat problémy. Ranní cvičení má ale spoustu výhod. Většinou je to takový, že když jde člověk cvičit po ránu, tak pak je celý den takový nabitý, má spoustu energie, navíc už má odcvičeno ráno, takže odpoledne toho víc stihne a to ráno je ideální v tom, že ještě jako hezké počasí, nebo jak byly třeba teď ty vedra, tak to počasí je takové jako příznivější a prostě se líp cvičí potom ráno. Že 6:30 je pro mě optimální čas, klidně by to mohlo být i dřív. Že nám vstávají brzo děti, takže stejně jsem vzhůru, tak to prostě stihnu ještě před prací. Ráno tě to nabudí a pak máš jako energii do celého dne. Ani my jsme neodolali a připojili jsme se k veselé partě nadšenců, abychom si vyzkoušeli, jak taková hodina venkovního tréninku probíhá. Nejprve je potřeba se zahřát a prokrvit tělo pozvolným výklusem. Během toho se zájemci naučí, jak správně a zdravě běhat. Mezi oblíbené a zábavné cviky patří například napodobování zvířat. Vyzkoušíte si tu třeba chůzi medvěda, kačeny nebo raka. Tak teď už jsme dostatečně zahřátí a je čas na posilování těla s vlastní vahou. Cvičení začíná zlehka, ale pokračuje v pravidelných a intenzivních intervalech. Začínám cítit všechny svaly a únavu, ale zdávat to nehodlám. To nejlepší nás totiž ještě čeká. Klikování v rytmu hudby. Trénink máme úspěšně za sebou. Na závěr je potřeba se schladit. Třeba osvěžující koupelí ve Vltavě. 2, 1, start! V Praze proběhlo mistrovství světa mužů a žen v intercrossu. V rámci závodů se vůbec poprvé uskutečnil také dětský turnaj Kids Open, který by se v budoucnu měl stát součástí každého mistrovství nebo světových her. Check it out! Intercross Mafia! Ve sportovní hale Hammer v pražském Braníku se odehrálo mistrovství světa v intercrossu. O pořadí v základních skupinách se tu utkalo 15 týmů. Přijeli týmy z Kanady, Němky a máme tady český reprezentační tým a české juniorky. Na mistrovství světa jsme vybírali hráče převážně z extraligy a z nejlepších týmů, který hráli v finále. Budou hrát dvakrát každý s každým a pak z toho vylejzá playoff, kde hraje první dva o první místo a třetí, čtvrtý hrajou o třetí místo. V české lize máme svoje české pravidla, tohle je přece jenom šampionát světový, takže používáme mezinárodní pravidla. Základem je střelit branku a hraje se to 4x12 minut. Intercross je halová verze lacrosu, který pochází pravděpodobně od severoamerických indiánů. Podobně jako třeba v hokeji spolu soupeří dva týmy a hraje se na dvě branky. Česká republika zná 4 formy tohoto sportu. Na mistrovství světa v Praze se diváci mohli přijít podívat na jedinou bezkontaktní verzi. Je to hra, ve které se střílí poměrně často. Je to o tom o střelecké kapacitě těch hráček a o tom, jak jsou dobrý golmanky, takže já myslím, že máme nejlepší golmanky, co můžeme mít a střelkyně taky, takže prostě do toho musíme dát všechno. No? Před 2 lety se český tým zúčastnil mistrovství světa v kanadském Montrealu a i přes prvotní obavy z domácího týmu se nakonec podařilo soupeře porazit. Své vítězství chtěli Češky obhájit i letos na domácí půdě. Zatím se rozhráváme. Měli jsme celkem málo tréninku před zápasama v celku a zatím si zkoušíme různé taktické pokyny a jak nám to lítá, hází, takže zatím začátek, zatím to jde. V rámci světového mistrovství intercrossu se vedle mužů a žen vůbec poprvé objevil také turnaj dětí Kids Open. Ten by se také do budoucna měl stát stálou součástí všech světových her.
Větší surfové prkno, které se ovládá pomocí pádla, to je paddleboard. Zajezdit si na něm může úplně každý bez rozdílu výkonnosti nebo věku. A vyzkoušel si to i náš reportér Lukáš Kubát. Paddleboarding, to je vodní sport, kdy se jezdec pohybuje na velkém surfovém prkně pomocí pádla. Paddleboard je poměrně nová aktivita. U nás už je v provozu, dejme tomu, 8 let v České republice, ale jinak samo o sobě ten sport vzniknul někdy na přelomu roku 2000. Pochází z Havaje. Je to velmi jednoduchá aktivita, která není nijak se potřeba složitě učit. Paddleboard je dlouhý od 3 do 3,5 metru, je širší a má velkou nosnost, takže se na něm udrží i úplný začátečník. Nejdůležitější na paddleboardu je vlastně nastavení pádla, které se nastavíte, když natáhnete ruku nahoru, tak by měl byste to svírat v dlani, dejme tomu, že plus minus takhle, protože vlastně když pádlujete tím pádlem, tak to celé pádlo by mělo být ponořené do vody, abyste měli větší záběr. Když už víte, jak s pádlem, můžete nastoupit na samotný paddleboard. Stojí se na tom většinou uprostřed, pomyslný střed toho paddleboardu je mezi tím poutkem. Pro začátečníky, kteří si nějak nevěří, můžeme klidně doporučit polohu jakoby v kleče, kde v takovéhle poloze se vlastně nemůžou vůbec převrátit. Musíme držet pádlo takovým způsobem, že vlastně ten ohyb, který je na konci pádla, by měl směřovat dopředu. Paddleboarding je sport, při kterém rovnoměrně zapojujete celé tělo. Zlepší smysl pro rovnováhu a fyzickou kondici. Paddleboard si můžete půjčit na několika místech i v Praze a vyjet třeba na Vltavu. Zatrénovat si jako hvězdy NHL. Takovou možnost nabízí nejen profesionálům, ale i široké veřejnosti nejmodernější hokejová tréninková hala v Evropě, která se nachází v pražských Strašnicích. Zažijete tu drill, který hráči musí absolvovat, aby mohli hrát na nejvyšší úrovni. A to vše pod dohledem profesionálů a vyškolených trenérů. Asi většina z nás by si chtěla občas vyzkoušet, jaké je to být profesionálním hokejistou. Takovou možnost nabízí hokejové tréninkové centrum v pražských Strašnicích, které je jedno z nejmodernějších v Evropě a používá nejsofistikovanější zátěžové testy. Tohleto centrum je unikátní v tom, že vlastně se tady nachází CrossFit, kde vlastně se hráči zdokonalují jako na suchu. Potom tady máme střeleckou zónu. A vlastně potom tady ten umělý led s tím trenažerem, kde vlastně zdokonalujeme techniku bruslení se střelbou. Trénink je zaměřen na všestrannost adepta a začíná většinou crossfitem, pak následuje práce s hokejkou a pukem a jako poslední je bruslení na speciálním trenažeru. My prověříme jejich stabilitu, my prověříme jejich kondici, my prověříme vlastně tak, jak jsou trénovaní. A přizpůsobíme samozřejmě ten trénink. Ani my jsme neodolali pokušení a začali jsme s tréninkem gólmanů, který je zaměřen na postřeh a koordinaci horní a vrchní části těla. Abych to neměl tak jednoduché, své síly jsem porovnal i s brankářem A týmu naší první ligy. Je důležité, aby odpojil vlastně horní polovinu těla od té spodní, což u toho brankáře je hrozně důležité, aby prostě používal nohy k pohybu a tu horní polovinu těla, ruce a trup k chytání těch kotoučů. Tak dost hraní a jde se na suchý led a trénink techniky hole s pukem. Ukázka profíků vypadá velmi jednoduše, v mém podání to už tak přesvědčivé není. To, že jsem nedržel hokejovou hůl 15 let v ruce, je asi zřejmé na první pohled. Je tedy čas přejít na zátěžový test, který se měří pomocí speciálních senzorů. Ty se zaměřují na rychlost a zapojování všech svalů, tedy i těch, které nepoužíváme při běžném cvičení. A já počítám 1, 2, 3 a ty vyskočíš celý. Tato moderní technologie nejenže vyhodnotí vaše výsledky, ale zároveň je srovná s výkonem našich profesionálních hráčů. Ty jsi vlastně tady vyskočil 19,5 cm a kluci z extraligy, co hrajou ty nejvyšší ligy, tak se pohybují někde tady 40. Trénink si může vyzkoušet každý bez rozdílu věku a úrovně. Díky moderním metodám tréninku dochází většinou k výraznému zlepšení už po 12 lekcích. Jsme v cíli. Těšíme se na vás zase příště s dalšími novinkami ze světa sportu. Mějte se krásně a nezapomeňte sportu zdar.